S blížícím se jarem roste chuť porozhlednout se po okolí, jestli už třeba roste něco, nějaká bylinka, rostlinka, která by mohla být prospěšná našemu organismu po uplynulé zimě. Je konec února a my už můžeme najít lístečky medvědího česneku. Už se tady klubou vyrůstají. Medvědí česnek má rád stín a má rád vlhko. Roste ve větším množství u potůčků, listnatých nebo smíšených lesů. Ale nejen tam. Nám se rozrostl v místě, kde nemáme žádný vodní tok, stačilo mu stinné stanoviště. S koncem února vykukují první lístky, březen a duben jsou ideálním časem pro sběr listů, potom rostlinka vykvete a v létě úplně zmizí. Zatáhne se do země, aby mohla přezimovat v cibulkách. U bylinky medvědího česneku sbíráme listy, a to tak, že sbíráme vždy pár lístků jedné rostliny, popojdeme o kousek dál a zase pár lístků. Netrháme nikdy všechny lístky jedné rostlinky, protože by zahynula. Jedná se o silnou bylinku, takže jí stačí malé množství. Listy medvědího česneku jsou na první pohled podobné listům konvalinky, která je krásná, ale jedovatá. Spolehlivě od sebe poznáme, když se podíváme dolů ke stonku. Listy medvědího česneku vyrůstají ze země jednotlivě, zatímco listy konvalinky ve dvou naproti sobě z jednoho stonku. Můžeme se nechat vést i čichem. Když rozemneme list medvědího česneku, ucítíme typickou česnekovou vůni. To u listu konvalinky neplatí. Květy obou rostlinek se liší výrazně. V době květu už ale medvědí česnek moc nezbíráme, protože se snižuje množství účinných látek v listech a už ani není tak chutný. Jen těžko bychom hledali lepší bylinku pro detoxikaci po zimě. Medvědí česnek má příznivé účinky na žaludek a trávení, čistí střeva, obsahuje účinnou látku zvanou alicin a tahle látka prochází snadno do tkání, kde působí proti bakteriím, plísním, parazitům. Zkrátka po zimě čistí žaludek, játra i ledviny. Dál obsahuje vitamin C, železo a chlorofil, takže dokáže pomoct i s jarní únavou. Pokud nám roste na zahradě, není nic našího, než každý den rozžvíkat 2-3 čerstvé lístky. Pokud se vydáme na sběr do přírody, i tam stačí sbírat střídně, protože bylinka je nejúčinnější čerstvá. Sušením ztrácí spoustu látek. Čerstvě natrhané listy můžeme spíš než usušit, nasekat do pesta. To je nejlepší a nejchutnější způsob, jak si bylinku uchovat a dávkovat čerstvou v průběhu jarních týdnů. Pesto si můžeme mazat na chleba, skvěle ochutí hotová jídla, třeba těstoviny, pizzu i brambory.